Jeden z nejlepších současných českých houslových virtuózů Jaroslav Svěcený vystoupil na koncertě v Kralupském kulturním středisku Vltava. Jaroslav Svěcený je výraznou osobností české hudební scény. Jeho sólová dráha začala již v době studií na Pražské konzervatoři a Akademii muzických umění, kde studoval u profesorů Františka Pospíšila a Václava Snítila. Své vystoupení v Kralupech zahájil Jaroslav Svěcený za klavírního doprovodu Markéty Cibulkové sonátou A-dur Františka Bendy. Následovaly skladby Antonína Dvořáka, Johannesa Bramse, Josefa Suka, Leoše Janáčka a dalších autorů. Průvodní slovo k uváděným hudebním dílům měl sám Jaroslav Svěcený. Tento slavný houslista absolvoval početná koncertní turné po celém světě a festivalová vystoupení. Doposud natočil 40 kompaktních disků s díly světových a českých autorů. V roce 1996 mu mezinárodně uznávaná Masarykova akademie umění udělila prestižní cenu za tvůrčí uměleckou činnost. Jaroslav Svěcený proslul také jako popularizátor houslové hry. Zejména jeho televizní, rozhlasové a koncertní projekty přitahují publikum všech věkových skupin. V Kralupském kulturním domě Vltava zahrál Jaroslav Svěcený i jednu ze svých autorských skladeb, Chrámovou fantazii, v níž předvedl své strhující umění. Nádherný koncert našeho houslového virtuóza připravil bohužel velmi málo početnému publiku jedinečný zážitek. Sám umělec pak byl nepříjemně zklamán, snad poprvé ve své kariéře nehrál před vyprodaným sálem, ale před hrstkou posluchačů. Přitom pár dnů předtím byl sál zcela vyprodán při produkci Divokýho Billa. I z toho důvodu se koncertu vážné hudby v Kralupském kulturním středisku hned tak nedočkáme. Záchranou pro milovníky hodnotné muziky bude slavnostní koncert Základní umělecké školy 27. května s vystoupením Komorního orchestru Dvořákova kraje.